Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Hana Roháčová. Paní doktorka Hana Roháčová je primářka kliniky infekčních nemocí Nemocnice na Bulovce a probereme tady spolu jako poslední dva odborníci koronavir. Jenom jsem chtěla říct si, pane Krause, že na rozdíl od kolegů jsem nepřinesla žádnou pozvánku do nemocnice, ale kdybyste chtěl, tak pak bychom se mohli domluvit na nějakém vyšetření. Takhle, já bych to odložil v současné době na chvíli, ale je možný, že se tam objevím, protože jsem si uvědomil, že mě stačí, když někdo, kdo má ten virus identifikovaný, řekne, že mě potkal. No. A že se mnou krátce promluvila, jedu k vám. No, krátce to tak úplně není. Ono to musí být čtvrt hodiny. Čtvrt hodiny? A na vzdálenost do 2 metrů. Aha. Tak nosit sebou třeba nějaký nástroj. Jo, takovej bordalovák, bordalovák bezpečnosti. Ale řekněte mě, prosím vás, tak já jsem se tomu tak laicky věnoval, abych si o tom všechno zjistil a asi toho nejsem schopnej. Ale například ta karanténa. Jako co s tím? No, karanténa. Jako, jak to skončí, karanténa? No, to je poměrně složitá věc, o které bychom si tady mohli povídat, to nemáme určitý časový prostor. Ale karanténu to nařizuje nikoliv jako my, jako lékaři, klinici, ale nařizuje epidemiolog. A to tehdy, když zjistí, že buď jste měl tedy nějaký takový kontakt s osobou, která je nemocná, anebo že jste pobýval v nějaké oblasti, která teď je závažná z tohohle toho pohledu a přitom máte ještě nějaké klinické příznaky. Tak potom je to ta chvilka, kdy epidemiolog řekne tak a teďko půjdete na 14 dnů, protože ta inkubace teďko se počítá ve 14 dnů a hol 14 dnů. No ale to je na celém světě. Všude se dělá karanténa a stejně se to dál šíří. A, jako já si, a do toho jsem si nastudoval, jsou lidi, na kterých se to neprojevuje, tak jenom choděj a šířej. Takových nemocí je samozřejmě celá řada a zrovna tady u toho viru to platí také. Taky. A platí to hodně, protože přes 80% případů je vlastně buď lehce probíhajících, anebo takových, o kterých vlastně nevím, a ti jsou samozřejmě možnými šířiteli té infekce. No a druhá věc je, že když to dostanu, ten korona, tak jsem se dočetl, že velká část těch příznaků je mírných, pak jsou střední, pak jsou těžké. Je to vlastně velmi podobné jako chřipka. Do určité míry ano, řekla bych, že chřipka je v těch svých příznacích ještě horší. Já měl letos macana jako pěkný. No a jste očkován, pane Krause? Nejsem, ne. No, protože mě děsili negramoti, že když se nechám naočkovat, že vlastně ji tak trochu dostanu. Ale depa. Což je nesmysl. Já to vím, prostě. A jsem přesvědčena, že vypadali inteligentně, no, katastrofa. Tak, jsem přesvědčena, že kdyby teďko řekli, že máme očkovací látku proti koronaviru, 99% Čechů se jde očkovat zítra. No, to jo. A kdyby to dávali v Lidlu. To by jsme ne. Ambulance nestačily vůbec, to pojmout. Ale když se zeptám lidí, jste očkován proti chřipce? Tak mi řekl, 5% je očkován. No, u nás je strašně málo, což je chyba, že jo? Nejméně v celé Evropě, prostě já mám, nechci tady v tom pořadu s tím nějak strašit, ale ne, nestrašte, máme, ale řekneme pravdu, tady je pravda to pravda je, že máme za letošní sezonu několik desítek úmrtí na chřipku. No, já vím. No. Já to teda sleduju, protože to sleduju v rámci porovnání s koronavirem. Tak. Chtěli víc správně, než na koronavir. To je správně. Ano, no tak zatím... Ono je to takhle. Já čtu zprávu, že zemřel další člověk na koronavir, bylo mu 87. A říkám si, teď si představu, kdyby dostal chřipku, jestli by o něm taky psali, to ne. Ale protože je to na ten koronavir, tak to působí jako děsivý element. Ale starší člověk zemře právě často na chřipku, protože ona mu způsobí. To je pravda. Nechceme to bagatelizovat, to určitě ne, ale prostě chovejme se k tomu rozumně, to je můj názor. No já vím, ale to se nedaří teda, protože v současné době, já mám ten pocit, ta karanténa, to jsem chápal, to se nepovedlo, mají to stejně všude, s tím jezdí všichni. Teďko, když se podíváte kamkoliv, web, média, tak pořád další 4 případy. 2 lidi jsou na vyšetření. Jarda z Ústí vzkazuje, nebojte se. Teďko ten jedinej nemocnej, ten má výbornou náladu a říká, že o tom
že o tom skoro právně, neví. Právně. Kdybyste to leto, výborná myšlenka, kdyby se to řekl novinářům, to by bylo úplně skvělý. Jo, protože kde se to ti lidé dočtou? Ve všech médiích, samozřejmě. Pozor, to vykupování, to začalo v novinách. Tam byla rada nějaký odborník na živelný pohromy. Kupte si mouku, máslo, mlíko, peníze v hotovosti, protože vypadnou. A on popisoval apokalypsu planety, že přestanou fungovat karty, sítě a lidi stáli a vybírali hotovost. A mě volala známá, říkala, mám i Savo. A já jsem tenhle článek teda shodou okolností také četla a myslím, že splňuje tedy úplně poplašné zprávy. No. A pak jsem se ale bála jít do Lidlu, protože jsem potřebovala jedny těstoviny. A teď jsem si říkala, tak přece jenom možná mě někdo pozná a řekne tak. A ona tady říká, že se nemáme prostě zásobovat, ať si nekoupí těstoviny. No. Ale jedny jsem si koupila, tak jsem je potřebovala k obědu, no. No ne, tak já jsem šel do koronavir hladovky a jim jenom v restauracích. No ale všechny ty opatření. Že, a do toho oni chtěli vyhlásit výjimečný stav, nebo co? Nebo nouzový stav? Nouzový stav. To znamená, že by se zastavovali případně továrny, já nevím, co všechno. Teď se rušejí ty akce takovýhle, kde jsou lidi. Že tam jako je šance na ten bacil. No ale, tak tady teda se sejdou lidi, z nichž nikdo ten bacil nemá. To nevíme. Ne, dejme tomu. Dejme to. Výjdou odsud, paň, a tam u divadla u dveří stojí dva korňáci. Takový familiární už, jo. Je to takový označení. A všichni, jak vycházejí, tak se dostali do kontaktu metr a půl. No, ale musí tam chvilku s ním zůstat. Jo. To zase, aby jak dlouho? Tak no, tu čtvrt hodinu, no. Je to čtvrt hodinu? No jo, to zase tak rychle to nepůjde. To si budu, já si dám budíka teďko. A jakmile někoho potkám. Ale to bude gácpa, že jo, šílená před tím divadlem, že jo? Ne, ale já si to zapnu, jakmile budu s někým mluvit, řeknu, promiň, končí nám karanténa. Teďko z toho, co jsem si nastudoval. Průběh je jako u chřipky. Lidi, kteří mají zdravotní komplikace nebo jsou starší a mají nějaký zdravotní problémy, tak samozřejmě jsou ohrožený víc. Děti údajně zatím... U dětí velmi lehký průběh. Není popisovaný žádný. A vy tam máte průběh. Na Bulovce pár lidí? Asi pět nebo kolik? Máme tam potvrzených pět lidí. No a jak to vypadá s nimi? Výborně. Cítí se opravdu velmi dobře. A to vypadá, že koroňák mají nejšťastnější lidi. Ono. Jestli opravdu dojde k tomu, o čem si tady povídáme a těch lidí bude opravdu víc, tak samozřejmě nevědou. My je nebudeme všechny hospitalizovat. Prostě dostanou domácí izolaci, domácí karanténu a budou holt doma prostě. Ale to se může hodit, protože mi někdo řekne, pojď do práce, řekne, chytil jsem izolaci. No ale to uvidíme, to zatím nevíme, jak to, nevíme. To bude vyvíjet. No jak myslíte, že může trvat dlouho to období, kdy budeme zjišťovat, co uvidíme? No. Asi to ne, týden to asi nebude. Já si myslím, to 10 let, já si, to ne. To já si myslím, že tak hrubým odhadem mým je, že během 2-3 měsíců bude jasno. Jo. Teď ty roušky. Respirátory. Ne, roušky, myslím. Obyčejné roušky, myslíte? No, protože jedni říkají, to ne, to je pro ty, co jsou nakažený potřeba, nebo pro personál v nemocnicích, a tak teď roste cena. Jsem uvažoval, že prodám auto, koupím si roušku. No, skoro jo. Tak jak je to s rouškama? Tak co máme dělat? Jako já na to furt koukám. Problém je, že člověk je odkázaný na ty informace, ať už webový, nebo no, to už je dneska jedno, kdo to píše. Do toho se na Facebooku lidi masírují vlastníma úvahama. Jasně. Jo, takže co s tou rouškou? Mám to mít? Tak jsou roušky, takové ty běžné roušky, no. Které prostě má člověk na... No. Puse, když má nějakou nemoc. Když má nemoc, aby ji nešířil. To jsou takové ty běžné, jenomže tam je potřeba říct, mám roušku, ok, sundám si a vyhodím ji. Nemůžu si ji brát, prostě vemu si zítra si ji vemu. Tak to je tím hůř, protože tam se namnoží všechno. Jo, samozřejmě. No, to je jasný. No a pak jsou takzvané ty respirátory, to znamená ty, které jsou už prostě buď opatřeny filtrem, což mají teda zdravotníci nebo prostě ty osoby. Ale zase je to o tom, zase nepoužíváme pořád. Ty nejsou prostě tak, že by se dali opakovat to jejich nošení a taky. Ty musíme vyhodit a tak. No, a tak v nemocnici to chápu. Jasně. Protože na ulicích, tak já tedy roušku nenosím ani...
to nedoporučuji. Je pravda, že třeba Asiati jsou zvyklí nosit to. Já jsem si všiml, tak ono mají pocit, že jim to sluší. A to už ale dlouho docela, že jo? To ještě, to jako přesně, já jsem... Japonci nosili bílý už dávno. Taky, no. Já teď v nedávné době jsem teda byla na dovolené, tam taky v Asii, tam nosí ty roušky všichni. V letadlech teď už byla, tedy to už to vypuklo, takže všichni, kromě mě a manžela, měli roušky, letušky měli roušky. Vypadali jako takový koronafandom. Tak jako vedle mě seděla nějaká dáma, zřejmě tedy nevím, dá národnost, ta na mě teda velmi zle pohlížela, teda já jsem teda nekašlala, já v tom letadle, já jsem opravdu... Ne, to si jako... dneska nesmíte dovolit. To vůbec, takhle. A nedej bože, kdybyste byla Číňanka. No, no to vůbec. Já mám známou Číňanku, ta si odkašlala ve vlaku a ten vagon byl prázdný. Takže rouška je trošku... Pro takové to běžné nošení si myslím, nebo aby to někdo, to si myslím, že nemá pak v podstatě efekt. Pak jsme dostali instrukci, jak si máme mít ruce, což já umím naštěstí hodně dlouho už, ale ukazují, že mám si to hodně tajle jako... Mezi bříška. Jo, tak tam jsem si to umyl po letech teďko. A tak palec nezapomíná, ten je taky důležitý. No já tam měl kousky dětství ještě. Škoda zase. Tak jsem si to tam vydrbal, pak co říká ještě, jo, pozor na... Spojivky prej, nesáhat si do očí. Takže já tam nechávám i ospalky. Oni to zacpou, prosichr. Ale když si umyjete ty ruce, tak si tam můžete podívat. Jo, prej to není dobré. Protože jako když jsem si přečet první instrukci, jestli mám vzít roušku, rukavice, brejle. A to jsem si říkal, to je, jak kdybych šel do dolů. Nebo jako, a najednou jsem si začal říkat, jestli má cenu ještě žít, protože jestli mám celý život prožít takhle zahákovaný nějaký a ještě v izolaci sám. Ale jak to leze do peněz ještě navíc, že jo? Jak to leze do peněz samozřejmě. No ještě navíc, no. A do toho kolem vás všichni vozejí nákupy. Takže mě deprimuje, že to vyžerou, že jo? Člověk vydrží být velkorysej, no ale pak už taky spanikaříte. Ale víte co, oni zase taky na tom nebudou dobře. Teď si vemte ty moly třeba doma, že jo? To zežerou, vím, co si bude mol dělat. Vůči koronaviru, to je včelka mája dnes. No, ale... Ono se to zatím stupňuje. A když to ale proděláte, tak jste vůči tomu imunní? Ano, je to jedno vlastně, ten virus je jednotný. No a nebylo by lepší se teda rychle všichni nakazit? Já jsem někde slyšel termín promořit. K tomu promoření možná dojde přirozenou cestou. Nemůžeme asi vyzývat naše občany, aby šli do nemocnice, my bychom je tam teda stejně nepustili, ale aby tam šli a schválně se nakazili. To asi ne, tak taky... No ne, abych byl na léto ready, že jo? No jasně. Ale... Tak to se můžeme domluvit, ale že bych se tam stala na takovou krátkou náš. Dobrý den, volí z dupliku a... No, ale když byste mě měla říct objektivně, ty opatření, i když zohledníme to, že to je neznámý virus a tak dále, a dosavadní zjištění o té nemoci, tak mně se zdá, že zatím... Ty opatření jsou neuměrně svým způsobem větší v současné době, než je to nebezpečí, který to... Tak to je dáno ale tím, že to je vlastně nový, ten virus je nová, je to nový virus. Že? A my ho známe 3 měsíce, jo? Takže tam samozřejmě nejsou vyloučeny určité posuny k lepšímu, anebo prostě, že tam byly nějaké agresivity, ale to se nezdá zatím vůbec. Jo? Takže ta opatření jsou prostě maximálně možná. Možná. Jo? Ale já si myslím, že nemohou být taková, že prostě všichni budou v karanténě, všechno bude uzavřený, nikam nepojedeme a zásobíme se. Svět se zastaví a bude čekat, až se uzdraví. To prostě nemůže být. A co si myslíte o tom vzniku? Oni říkají, že všechny ty viry vznikly v Číně. No, to semeniště těch virů, za to se považují teda velké trhy, zvířaty, kde vlastně ten zdroj, to je netopíří koronavirus. Tenhle ten poslední jo, netopíří. Oni netopíří mají spoustu, několik desítek koronaviru. Oni s nima žijou normálně, jako netopíři. Jo, netopíři, jo. Ale když si ho osmahnete, tak z toho můžete dostat potom. No ne, tak když ho máte tepelně upraveného, tak to už ne. Pozor, aha, to už ne. Takže na studenou mísu není dobrý. No to není, to ne. To bych nedělal.
Když si uděláte studeného netopírka s citronem, tak... No, tak to je... Takovej rozbífek jako, tak můžete to... Chuťovčička, jo, to jsem teda neskoušela. To nevím, ale na těch trzích právě je ta spousta zvířat, jak živých, tak samozřejmě už zabitých, že jo. Ta zvířata jsou ve velikém stresu, vylučují všechno možné a je tam spousty druhů. A těch zvířat. A dochází vlastně k mísení těch virů a prostě některý z nich nakonec se mu to povede, prolomí tu bariéru mezi zvířetem a člověkem a ten se nakazí a už to jede. Takhle se to stalo u SARSu, u MERSu, všech těchto. A jak je to se zvířatama? Může se mi nakazit pes? Koronavirem? Nejsou známi úplně přenašeči teda, nebo pár kočky, vím, že se myši, krysy, kočky, že se obvinují, že obvinují v vozovkách samozřejmě, že by mohli být přenašeči. Co se týče těch psů, o tom teda žádné informace nejsou. Takhle váš pes si myslím, že může být v klidu asi. No to určitě, já žádnýho nemám. Aha. A tak paní primářko, máme to tak, budeme pokračovat v karanténě, bude to všechno, jak to je teďko, oni říkají, že nějaký akce, kde je více jak 300 lidí, se budou omezovat a tak dále. No, a tak to je vlastně mimo zase váš obor, že vy se staráte o ty lidi. Tak, tak, to už není to, o čem my rozhodujeme. My se musíme držet samozřejmě toho, co nám je jaksi nařízeno. Nařízeno. Já myslím, že se léta dožiju. A já myslím, že taky. Já myslím, že to bude v pořádku. Jako jsem odhodlaný. Ale to ještě řeknu poslední věc, že právě stres. Je to strašně nebezpečný, protože lidi ve stresu daleko častěji jsou nemocní a daleko častěji můžou mít i horší průběh. Čili nebuďme ve stresu. Tenhle pokyn je ale dobrý. Znáte to? Nebuď ve stresu, nebuď nervózní, pak ještě dobrý, nebuď blbej. Hrozně těžko se plnějí tyhle zadání někdy. Ale máte asi pravdu. Kdo jiný než vy? Hana Roháčová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na Skanovu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.